Čau, já jsem z nás u dalšího videa a dneska si zahráme hru Quick Draw. Tuto hru jsem objevil na YouTube ve videích před pár hodinami a řekl jsem si, proč to také nenatočit, aspoň vidíte moje superové skilly v angličtině. Takže jdeme rovnou na to. Určitě tuhle stránku znáte, že prostě vy tady dostanete vždycky zadání, co máte nakreslit a vy to musíte nakreslit do 20 sekund a umělá inteligence to musí prostě poznat. Že teď tu máme nakreslit oblak nebo mrak prostě, cloud. Takže do 20 sekund, takže jdeme na to. A my ho asi tady nám to dole bude říkat, jako jestli to, jako co to je. Oh, I know, it's cloud. Jo. A uhodlo to ta umělá inteligence, takže oh, I know, it's, co to tam bylo, cloud. Takže poznalo to, že to má, že máme mrak, takže jdeme na další. Máme nakreslit žraloka. No, za 20 sekund, no, to bude, že takhle ploute v nějakou. I see pillow, or boomerang, or key, or toothpaste, Ježiši. Or dolphin. Oh, I know, it's shark. Oh, super. Oh, drums. Co to je drums? Ok, moje skvěle z angličtiny selhaly, zapínám Google překladač. Ok, takže co to tady máme? Drums. Takže, ty jo, já bych vám tam mohl dávat počítadlo, kolikrát jsem něco věděl a kolikrát jsem použil Google překladač. Jo, já vám to tady vpravo nahoře dám. Tak a teďka tam vidíte, kolikrát jsem za to použil. Tuhle hru za to natáčení, kolikrát jsem použil Google překladače, kolikrát jsem to mohl sám, takže teďka tam budete mít dva, že jsem hodl já a protože jsem překladač, takže aspoň vidíte, jak opravdu jsem v té angličtině dobej. Takže máme nakreslit bubny, zajímavé. Takže bubny, jak to nakreslit, jak je takovýhle? I see hockey stick, or sock, or bucket, or envelope. I see basket. To je buben, ne? Or barn. To je buben. I see circle. Or necklace. Or bread. No je to kolečko, no ale... I see bucket. Or basket. To vypadá jak odpadkový koš. Or bottle cap. I see beard. Sorry, I couldn't guess it. Kejmo, opět nevím, co to je. Je, to bude zase takové failení a všichni... Budu nadávat, že to nevím. OK, well blowed, no to jsem zvědavý, takže nějaký takový. I see garden hose, takto, or bread, or knee, takto. Or key. I see giraffe, úplně. Or saxophone. Oh, I know, it's camel. Vážně? Light bulb. Světlo něco, podívám se. Žárovka, OK. Tady vidíte moje superové skvěle v angličtině. Nadávíte mi všichni do komentáře, už se na tom moc těším. A něco zapípáme mobil moment. Oh shit, zase nějaký komentář. Oh, přímý přenos. Na, seru na to, budu se dívat potom. Takže, žárovka. Nějak takové. I see knee, or nose, or pear, or potato. Oh, I know, it's light bulb. No, tohle to. Boomerang, ojojoj. I see garden hose. Oh, I know, it's boomerang. No takový banán. Jo, a teďka to tady mám vlastně, že něco well done, prostě my se teďka můžeme podívat jakoby na ty věci, jak to jako nakreslili ostatní. Třeba by mě zajímalo, jak to nakreslili třeba toho Velblouda. Takže, jak třeba nakreslili Velblouda. Tak toto je dokonalá podobizna, to teda si musí uznat, toto je ještě lepší. A já nebudu se tady posmívat jako nějakým jako úplně strašným, jako například toto, protože já jsem to sám nedodělal. Jo, to vypadá jak nějaká mutovaná ruka, nebo co, prostě něco nedokončeného. A samozřejmě tohle nebude konec videa, jdeme znova, takže proč ne? Takže dáme zase křížek a jdeme na to znova. Takže, co máme na kesli? Koně! Ježiš, to by to se tady tak hodili holky z mojí třídy. To by to nakreslili raz, dva, takže koně. Zase nějaký ten krk, ježiš, to by vypadalo. I see garden hose. Jak? Or spoon. Or lollipop. Or arm. Lízat, to vážně. Or duck, or camel, or dog, or octopus. Oh, I know, it's horse. Jo, je to horse. Oh my god. Zajíc. Nebo králík, nebo prostě rabbit, no. Oh, tak jako toto uši. I see finger, or cactus, or baseball bat, or ear. I see hand, or key, or arm, or fork,
or guitar. Nevím, počkej, oh, I know, it's rabbit. Co to je? Co to bylo? Lev? Vážně? I see squiggle, or hexagon, or potato, or donut. Tak. I see steak, or bear, or camera. Oh, I know, it's lion. Já prostě se... Já nevím prostě, co z toho vyjde, jako, ale prostě já... Mně to přijde někdy tak úplně retardované. Takže, bat tap, nevím, co to je. Překladač. Mám to nový napsat. Vana! Čekaj, že to bude jenom bat, ale ok. Vana! Tak. Já nevím, jak takto, as he knows, or bread, or garden hose, or sock. I see necklace, or mouse, or toothpaste, or pool. I see bed. I see whale, or hot tub. Oh, I know, it's bathtub. Jo, super. Stetoskop? Co to je? Ježiš, já vím, co to je. To je takové to... To je takové to, jak to mají ti lékaři, jak to srdce, jak jim to srdce poslouchají. Ježiš, jak to mám na... Jak to mám na kresle. Pane bože. I see circle, or frying pan, or spoon, or mouse. Oh, I know, it's stethoscope. Omg. A to jsem si úplně teďka tak úplně jako... úplně náhodně jako spomněl. Pillars, ne, ne. Pillars, to nevím, co je. Lol, lol, lol. Kleště, vážně. Ok, tak kleště, no. Tak, I see line, or spoon. Or boomerang. Or arm. Oh, I know. It's kleště, to jsou kleště Love Pro. Tak, nevím, co si dáme, jakože, jak to nakreslí. Jak jsou toho koně, to budou určitě nějaké holky tady profesionál. No jasně, prostě tady takové, jako úplně to, jako... A tam nakreslím toto. A nebo ty kleště. Polulul. No, to jsou nůžky, lo. Ok, tak jdeme znova, ještě tak třikrát to uděláme. A z tohle nechci, aby toto video bylo tak dlouhé, ale prostě... Seesaw. Oh shit, co to sakra je. What? Vyspila. What the fuck? What the fuck, co to je? Seesaw. Ok, tak zkusíme Google, ne žádný překladač. Co to sakra je? Co to je? Seesaw. Podstatné jméno, swing. Ale já chci vědět... Houpačka? Co? Nevím, co mám nakreslit, jako... Tak já nakreslím tu houpačku, jako i když vůbec nevím, jako co to je. Jako takhle prostě. I see line. Or bench. Oh, I know, it's seesaw. Ok, tak to bylo jako to, ale to jsem absolutně nevěděl. Hodiny, ježiš, teď se tomu budou dlouho kreslit. I see circle. Or potato. Or bread. Oh, I know, it's clock. Ok, grass je tráva, ne? Ježiš, jak nekreslím trávu, prostě zemi. I see line. Or toothbrush. Oh, I know, it's grass. No, to je teda tráva jako... pánvička. Ježiš, to mi připomenulo tu scénu z Team Fortress 2. Tak jdeme na to, pánvička. Tak to uděláme takové... I see line, or marker, or knife, or string bean, or pool. I see screwdriver, or belt. I see diving board, or speedboat. Or toothpaste. I have no clue what you're drawing. I see trombone. To je jasná panvička. Sorry, I couldn't guess it. To je cigánka. Či to byla jasná panvička, ty vole? Flashlight jako. I see rifle. Or marker. Or bread. Or hot tub. Or pool. I see toothpaste. Or radio. Or stereo. Or camera. I see syringe. Oh, I know, it's flashlight. To je jako kdybys to nepasl. Je saxofon. Ježiš, to by se líze líbilo. Jak to mám sakra nakreslit? I see knee, or pear, or wine bottle. Oh, I know, it's saxophone. To je
to vypadá divně. No a zbytek záznamu se poškodil. Nechápu proč. No hold, ale tohleto, tento díl myslím, že bude stačit. Takže pokud chcete další díl z této ukreslené stránky, tak určitě dejte like a dejte mi vidět do komentářů. Já to pro vás klidně nakreslím, aspoň vidíte další skilly s mojí angličtinou, moje mega, ultra, mega, super skilly. Takže dejte like a budu za to rád, takže se mějte hezky a já se na vás budu těšit u dalšího videa, takže čus.